Já vás vítám u dalšího videa a dneska bych chtěla, aby to bylo video z Minecraftu. Doufám, že se vám bude líbit a jdeme na to. Ne, tak tady ten ne, tak já vytvořím nový svět a budeme prostě hrát. Budeme hrát survival, spadneme si vesnici. 9. Ne, počkej. Ne, to není to ono. Tady. 9. Tak a teď zdrafteme a jdeme na to. Ještě bych vás chtěl upozornit, že to točím v ložnici, protože jiný místo nemám na točení. Doufám, že se za to nebudete zlobit a že dáte aspoň nějaký like a za lajky budou další videa a další věci z něčeho, třeba z druhý díl z Minecraftu nebo díl prostě z nějakých věcí a někdy budu i natáčet s někým. Doufám, že se vám to bude líbit a tak jdeme hrát. Tak my se vezmeme věci, tak se rovnou dáme na sebe. Máme kalkulatorku nohy. To je život. Jo, a chtěl bych říct, že když tady to zastavíte, tak si z toho normálně můžete udělat domeček. Jo? Já to teď třeba jdu zastavit a udělám si tady domek. Jo, tak to rozkopete, dáte tam 1, 2 a máte to. Teď už jen tady to zbouráme a uděláme si domek. To bude trošku trvat, ale dá se to. Tak, takhle vykopali jsme si to, se kouknu, kolik točíme 2 minuty, to je v pořádku. Tak budeme točit ještě dál. Tady to si nechám, ne, počkej. Tady si vykraftíme crafting, to je divný, vykraftíme crafting a craftím a v craftingu craftím. Tady toho se radši koukejte, že v tom něco může být. Ale bohužel nic není, ale aspoň máme pece. A tam je kráva. Jdeme zabít krávu? Jo? Jste ready? Tak, to máš. Ježiš, já jsem asi moc pomalej. To bylo takový trapas, kdybychom měli zabít. Počkej, už jí mám. Spadla by dolů. Já jí nemůžu trefit. Promiňte, jestli se vám... Viděli jste to. Ta kráva právě teď spadla skrz zem. Wow. Tak to je brutální. Tak nic. Tak se aspoň ulovíme prasa. Čus, prase. Chceš na pánev? Teda, no, na pánev. Ti dám taky. Máme papání. To se vidím, že se to... Ne, nežer to. Ježiši. Nevím, co tam mám za postavičku, ale žere mi věci, když nemá. Tak, spapal jsem to. A budeme točit asi tak 6 minut, aby to bylo tak druhý videjko. To by mohlo stočit a pak už budeme třeba točit jen půl hoďky a to. Tak. Nebo 3/4 hoďky. A teď se jdeme nasekat něco zase k jídlu. Všude potřebujeme prostě jídlo. Tak jdeme sekat. Tak jo.
víte, co jsem vždycky dělal? Tady, jak jsou ty brambory, tak se sekám je. Jo, ovce, já hraju survival. Jsem zapomněl. A lidi, kdyby jsem zapomněl, že je survival, tak mi to napište, protože já bych tady nechtěl failovat s tím, že umru. Tak už mám 2 vlny. A teď koukněte, co já jsem měl za plán. Takže si vylezete sem. Půjdete sem. A teď. A je to. Rychlá sekačka. Účinná. No prostě umí všechno. To víš, to jsem vytvořil takovouhle sekačku. Můžete se mě zeptat, jak jsem ji vytvořil, jak jsem to udělal. A můžeme to udělat znova. Mám to. Ježiš, jsem mám spadl. Zasejeme tady ty semínka. A pak bych ještě natočil z jednoho Minecraftu, který je roztomilej. Lidi, říkám, že je roztomilej. Hrozně roztomilej. A jestli byste mě chtěli navštívit, můžete, ale nebudu říkat adresu radši, protože víte, co se ukazuje ve zprávách. A nedávám si ale můžete mě najít podle jména a podle my teda schránku nemáme. Takže jestli budete chtít nám třeba zavolat, tak zavolejte. Nevím, ale už točíme 7 minut, tak asi dáme těch 10. Já si budu kontrolovat ten čas. A takhle nějak spolu budeme vycházet asi každý den, bych řekl. Takhle zase motorová pila. A je to. To je tak jednoduchý, prostě si uděláte zvuk v puse nějaký, který si pamatuje třeba jako sekačku. No, už to nic. No a prostě teď už ten zasejeme. A to je dobrý, mě to jako baví být. Napište mi, jestli byste někdy chtěli být farmář. A pak bychom to všechno, pak bychom se na to koupili, jo, nebo ne? A jestli chcete, můžete dávat na tady to zhlédnutí, lajky. Ale prosím vás o málo dislikeů, je to teprve druhý videjko a nechtěl bych mít nějaký dislikey, protože pro ty, kterým by se to líbilo, by to asi moc dobrý nebylo. A pak kdyby jsme třeba už někde točili jako to doopravdy třeba už hodinku, i tak jako nechtěl bych, aby třeba někdy došlo k úrazu, třeba když jste spolu kamarádi, znáte se, ví, kde on bydlí a prostě on ti druhý den řekne třeba ve škole, že moje třeba video bylo hnusný a dal jsem mu dislike, tak prosím, nenervujte se, mě to nebude vadit a vám, jestli to bude vadit, tak mě to taky nebude vadit a jestli mi dá někdo dislike, tak se za to zlobit nebudu, ale bude jen trošilinku smutnej. Jsem teprve 7letý kluk, takže jako chtěl bych, abyste byli na mě trošku hodní, abyste měli ke mně trošku úcty, ale to už se nechám, to se necháme tady ty promluvky na příští díl. Ale nejdřív bychom tady to mohli dohrát, takže až se vyspím, tak ukončíme video a to bude pro tady to všechno stačit.
vykraftíme si postel a jo, a jestli se chcete ke mně připojit, tak by to musel být Minecraft P. Jo, jen tak. A teď ahoj lidi a jestli se vám video líbilo, dejte mi like, odběr a hlavně na žádný dislike.